Ahoj, zdravím vás z Fundy. Já jsem Andrej da Silva a jsem u vás do zápasu s Spartou. Přijďte, protože bude to dobrý a hezký fotbal. Děkuji. Dobrý den, jmenuji se Robert Žák, jsem trenérem hráčů FK Siad Most a chtěl bych vás pozvat na nedělní zápas se Spartou Praha, protože si ceníme vaší podpory a vždycky vás tady slyšíme a chceme tu podporu z vaší strany a tímto vás zvu na tenhle zápas.